Hřebíky ve dřevě, teď už žádný problém. Ahoj, já jsem Honza z IGM a v tomto videu si ukážeme práci s kotoučem na demoliční práce od firmy CMT v opravdu extrémních podmínkách. Firma CMT přišla s novým kotoučem na dřevo Extreme Demolition. A jak už název napovídá, tak tento kotouč je přímo určený k řezání při demolicích a nevadí mu ani dřevo prošpikované v rutin a hřebíky. Nízká hmotnost a propracovaná geometrie zubů je pro tento kotouč zásadní. Kotouč je extrémně odolný proti kovovým částem přítomných ve dřevě. Patentovaný design, který snižuje hmotnost kotouče, minimalizuje teplo a zásadně zvyšuje účinnost řezání u akumulátorových i síťových pil. To znamená více řezů při menší spotřebě baterie. Břity jsou připájeny hlouběji do těla kotouče pro vyšší odolnost proti nárazu při kontaktu s kovovou částí ve dřevě. A samozřejmostí je také oranžový povlak Orange Shield, který je známý po celém světě právě u značky CMT. Tento oranžový speciální povlak zabraňuje ulpívání na na těle kotouče, chrání proti přehřívání při práci a zabraňuje korozi. Pojďme se podívat, co kotouč v praxi opravdu dokáže. Pro testování si na pomoc vezmeme aku okružní pilu od Festool, pilu HKC55 s dostatečným výkonem. Řezat budeme hranou, do kterého jsme natloukli hřebíky a zašroubovali v ruty po 5 cm a nyní je podélně rozřízneme. Na řezu vidíme všechny hřebíky i vruty prořízlé a na kotouči nám zůstaly všechny zuby. Nyní si ukážeme, jak kotouč obstojí při řezání palet. Ten, kdo někdy řezal palety, tak se určitě setkal s tím, že by se snažil, tak nějaký ten hřebík přeci jen uřízl a kotouč už byl nepoužitelný. Pro ukázku jsem se opravdu snažil hřebík přeříznout a povedlo se. Vše je vidět zde na řezu, a kotouč má pořád všechny zuby a je stále ostrý. Ostrost kotouče si ověříme na řezu do smrkové fošny. Jak vidíte, řez je stále čistý. Sami jste se přesvědčili, že tento kotouč je opravdovým pomocníkem při práci, kde hrozí, že jsou ve dřevě hřebíky nebo vruty a můžete jej bez problémů používat opakovaně. Nezapomeňte dát like a odběr a u dalšího videa zase příště. Tak ahoj!